průjmy vyvolávají snad u všech maminek strachy a znepokojení z komplikací. A tak dnes si budeme povídat o vakcínách proti průjmům pro malé kojence. Příčiny průjmu u dětí mohou být různé. Nevhodná strava, strava kontaminovaná bakteriemi, může to být třeba i růst zubů nebo virové infekce. Vakcinologové varují především před průjmy způsobenými rotavirovými infekcemi. Tam jsou vodnaté průjmy provázené horečkou a zvracením. Nebezpečná je proto značná ztráta vody. Uvádí se, že ve světě ročně zemře v důsledku těchto průjmů asi 500 000 dětí. A jak to vypadá u nás? V České republice tuto infekci prodělá prakticky každé dítě. Uvádí se, že tak asi do věku 5 let. Ale děti se nejčastěji nakazí při pobytu v nemocnicích, protože tyto rotaviry jsou vysoce nakažlivé, jsou odolné vůči působení dezinfekčních prostředků a přetrvávají ve vnějším prostředí po několik hodin. Takže děti se snadno nakazí olizováním předmětů, potřísněných stolicí nakažených dětí. Ale pokud se týká komplikací a problémů, tak vzhledem k dobré péči rodičů, k pokročilé lékařské péči, u nás děti na tyto infekce neumírají. Já si vzpomínám na televizní spot na vakcínu Rotarix, který končil slovy: mami, postaráš se o mě. Je to zcela nelogické, protože dvouměsíční miminko se nemůže maminky ptát, jestli se o něj postará nebo ne. Naopak tvůrci reklamy chtěli v maminkách vzbudit pocit vlastně strachu o miminko, jestli se o něj dostatečně postará, a proto, aby jej raději oočkovali touto vakcínou. No, reklamy bývají často nelogické, ale slouží k tomu, aby vakcinologové byli na poplach, protože proočkovanost těmito vakcínami v České republice je prakticky nejhorší v celé Evropě. U nás dostává vakcínu proti rotavirům tak asi 1 dítě ze 100. Nevím, jestli naše matky odrazuje vysoká cena vakcín, nebo jestli se bojí nežádoucích účinků. Na internetu maminky diskutují vlastně o 2 možnostech vakcín, o tom, která z těchto vakcín je lepší. A čím se vlastně tyto rotavirové vakcíny liší? Je to vakcína Rotarix a Rotatec. Obě dvě se podávají ústy. Vakcína Rotarix je monovalentní, to znamená, že obsahuje jenom jeden typ rotaviru, zatímco vakcína Rotatec obsahuje 5 uměle zkonstruovaných virů, které jsou vlastně takovými kříženci lidských a hovězích rotavirů. Podávají se ve věku 6 až 12 týdnů, tedy velmi malým kojencům, a po 4 týdnech se jejich podání opakuje. U vakcíny Rotarix stačí 2 dávky, u vakcíny Rotatec se musí podávat 3 dávky. Paní profesorko, mohou mít tyto vakcíny, které jsou podávány ústy, nějaké nežádoucí účinky? Mohou, jako každá jiná vakcína, ale v případě rotavirových vakcín o nich vakcinologové ani pediatři nemluví. Nevarují rodiče před možnými příznaky. Ale rodiče by si měli tedy přečíst příbalový leták, protože tam se uvádí upozornění na nechutenství, zvracení, průjem, horečku, ucpaný nos, zarudlý krk, oteklé uzliny, oteklé ruce a nohy, poruchy spánku, únava a pláč. Takže i tyto nežádoucí účinky by rodiče měli hlásit na stránky Státního ústavu pro kontrolu léčiv. Tam je problém v tom, že tyto vakcíny se podávají současně s povinnou hexavakcínou, takže se poměrně těžko odliší, která vakcína vlastně je příčinou těch nežádoucích účinků. Ale vidíte, že i po vakcíně proti průjmům
mohou děti dostat průjem. V naší knižce Varovné signály očkování podrobně popisuji, jak tým evropských vakcinologů sledoval na evropských předčasně narozených dětech účinky vakcíny Rotarix. Oni dali dohromady na různých klinických pracovištích v různých evropských státech skupinu tisíce předčasně narozených dětí. Tito maličtí kojenci, kteří vážili 2 až 3 kilo, dostali 2 měsíce po narození povinné vakcíny. Kromě vakcíny Infanrix, Hexa, dostali ještě různé jiné v různých zemích a navíc k tomu polovina dětí dostala vakcínu Rotarix. No, když jste se ptala na nežádoucí účinky, tak v této studii se zjistilo, že 1/3 dětí měla horečky vyšší než 39,5 stupňů. Trpěly průjmy, bolestmi bříška, zvracením, některé odmítaly stravu. Ale protože podobné příznaky měly i ty děti ve skupině, které Rotarix nedostaly, tak víte, jaký byl závěr? Vakcínu Rotarix snáší nedonošenci velmi dobře. Inu, ve vaší knížce Doba jedová 2 napsal zkušený pediatr profesor Veleminský tato slova. Já osobně toto očkování aktivně rodičům nedoporučuji, zvláště ne u kojených dětí. Ty mají proti střevním infekcím přirozenou imunitu. Já sama jsem obě dvě děti kojila poměrně dlouho a existuje tedy pro toto tvrzení nějaké vědecké podložení? Já především musím zdůraznit, že se skláním před slovy pana profesora Velemínského, protože jako zkušený pediatr si jednak pamatuje, že v České republice pracoval tým zkušených pediatrů a imunologů v Ústavu pro péči o matku a dítě v Podolí. To bylo v 60. a 70. letech minulého století. A ti studovali význam kojení, význam mateřského mléka pro imunitu kojenců a dětí. A kdo chce, může najít na 27 publikací z tohoto týmu, který pracoval pod vedením paní doktorky Ráji Lodinové-Žádníkové. A ti naprosto jednoznačně prokázali, že kojené děti mají přirozenou imunitu proti vážným bakteriím a i proti rotavirům. Takže neonemocní průjmy. A ty jejich závěry v poslední době zopakoval i tým Millennia ve Velké Británii. Avšak přesto přeze všechno dokáže očkování zabránit úmrtí 100 tisícům dětí v rozvojových zemích? No, víte, potom vlastně vakcinologové a epidemiologové a všichni zdravotničtí pracovníci velmi touží. Bohužel ten efekt není tak výrazný, protože je tam špatná hygiena, špatná lékařská péče a tak se ukazuje, že i na ty vakcíny odpovídá méně než polovina dětí tvorbou protilátek. A to velmi tedy zaujalo výzkumné týmy amerických imunologů a zkoušeli v Bangladéši, v Koreji, ve Vietnamu, zkoušeli, jakým způsobem kojenci odpovídají tvorbou protilátek na tu podanou vakcínu. A představte si, že zjistili, že oni nevytváří protilátky proto, že mléko jejich matek je tak silné, že těch protilátek mají dost a už nepotřebují žádné vytvářet. A víte, co doporučil tým amerického CDC matkám v rozvojových zemích? Aby předtím, než dítěti budou podávat vakcínu, přestali kojit. Já to nějak nedokážu svým logickým uvažováním pochopit, jak je vůbec možné doporučovat, aby maminky nekojily. Vždyť je to přece pro ně ta absolutně nejlepší ochrana, jakou mohou pro své miminko udělat. A
proč teda někteří vakcinologové popírají, že po očkování může mít dítě stejné příznaky, jako kdyby onemocnělo stejnou nemocí? No, na to já vám odpovědět neumím, ale vidíte, že se musíte spoléhat na odborníky, kteří vakcíny píchají a kteří vám vysvětlí to, co vy prostým rozumem pochopit nedokážete. A oni přesto velmi dobře vědí, že očkování proti rotavirům nedokáže vytvořit trvalou imunitu. Tu vytvoří pouze přirozené prodělání onemocnění. A protože je to vakcína dobrovolná, záleží tedy na rodičích, jestli se rozhodnou svému kojenci tuto vakcínu dopřát, nebo jestli se rozhodnou absolvovat týdenní onemocnění průjmem s tím, že budou vědět, že dítě bude mít imunitu minimálně do školního věku. Tak je lepší dbát na naši vlastní intuici a samozřejmě se také vzdělávat díky i vašim knihám a potom ruku v ruce s tím vlastně poskytnout našemu dítěti to nejlepší, co si mu přejeme dát. To už záleží na rodičích.